Ahoj, jsem Anna Beáta Háblová a přečtu vám pár nových básní. Zase! Víkend přinese květnové teploty. Těla máme lehká jako radioaktivní odpad. Znášíme se pod stropem kolmo k zemi, v rukávech místo S helium. Jinak nic zvláštního. Vidím růžové domy s věžičkami, ve kterých se asi žijí růžové životy. Dny mizí jako cukrová vata v puse. Jen někdy se stane, že to mezi zuby skřípne. Dělník s nikotínovýma očima. Nejdřív vyjde z hromad betonu a olej ho rozmázne po asfaltu. Kolem křišťálově jedovaté lucerny starého města. Jeho úkolem je snídat útroby dodávek a oblékat se do studených chodeb. Tato demolice nemá žádné hrdiny. Jenom sklepní klenby a spršky skel. K nohám se mi vylil gel stínu. Nemyslím na nic a proto sýr v chladničce splesnivý. Unikám času a teroru dějin. Už jako dítě jsem měla zvláštní prožitek zastaveného života. Celý den byl k nepoznání. V tekutém vzduchu trnula záda, v obětí praskaly kosti. Porno. Každý, kdo píše, věří v budoucnost, kde lidé budou číst. Zapomeň na lajky a hodnotící hvězdičky. Nic nebrání tomu, aby se našel skutečný svět, navzdory skvělému názvu. Večerní. Dny rostou jako plevel. Nerozeznáš, co v nich bylo původně zase to. Bože, polkni mě jako nedovařenou kedlubnu, ze které se ti udělá zle, ale vyplivnout ji nechceš. Mačkám se k zemi, kterou už nic neproroste. Dívám se na tebe tváří osvětlenou displejem. Je ve mně něco, o čem nevím, anebo ještě hůř. Mám to v sobě perfektně zmapované.